vás τώρα. Sovara. Pozdrav pro pana Slámu, Štičku a Špačka. 2 důchodce a jednoho budoucího důchodce. Co děláte, vagabouně? Po tomto videu povinně uvidíte dalších 7 videí a pak je pro vás překvapení. Já se mám furt dobře, jestli vidíte, jsem furt stejně hezký a mladý, nejsem ošklivý dědek jako vy, ani tlustý. V Řecku je teplo, v Čechách je zima, všecko si spolu řekneme jeden den, který přijde. A uvidíte mě, některý rok se tam ukážu zase. Zatím čau, Kristo. Kristo, Leo, grab to, zavři to. Ty má